Ahoj děti, jsme na straně 22, nadepsané B11 a budeme pokračovat třetím cvičením. Tak, jaké je tam zadání? Zadání vypadá velice jednoduše. Počítej. No a když se dívám na ty příklady, no některé jsou jednodušší, některé těžší. Zkusíme to. Budete to počítat samostatně. Co dáte, to dáte, co vypočítáte. Vypočítáte, když vypočítáte celé cvičení. Skvělý, když ne, nevadí, přerušte video, kam se dostanete, tam se dostanete, potom si porovnáme řešení. Tak, fajn, skvělý, co jste vypočítali, to jste vypočítali. Jdeme počítat všechny příklady. 9 plus 6. Z někoho i hned vylétlo, že to je 15. Výborně. Když si někdo pomohl rozkladem přes desítku, 9 plus 1 do 10 a z těch 6 5 přes desítku a dospěl k výsledku takhle, vůbec nevadí. Tak, to máme první příklad. Další příklad. 11 minus 5 rovná se, děkuji, 6. Takže také někdo klidně mohl použít rozklad. Bez jedné, bez čtyř. Ano? Také jste se dostali k tomu správnému výsledku. Tak, další příklad. 9 plus 9, výsledek 18. 11 minus 8, výsledek rovná se 3. Tak, a teď ty těžší příklady. Koho pak napadlo při tady to jste četli, od kterého čísla odečtu 7, abych dostal číslo 11. To musí být daleko větší číslo, než je tohle. Musím od ní odčítat. Takže já si můžu takhle pomoci odzadu s čítáním. 11 plus 7 rovná se 18. Vidíte, 18 minus 7 rovná se 11. A tady. Ke kterému číslu mám přičíst čtyřku, abych dostal desítku? Tady musí být malé číslo, abych ho zvětšil a dostal ještě větší číslo. Takže tady už mi odčítání nepomůže, sčítání nepomůže, pardon, ale pomůže mi odčítání odzadu. 10 minus 4 rovná se 6. Vidíte, 6 plus 4 rovná se 10. Tak, a teďka, jak si pomůžeme tady? Ano od kterého čísla odečtu trojku, abych dostal sedmičku 7. 7 plus 3 rovná se 10. A vidíte, máme tady ten hezký příklad. A teďka ke kterému číslu přidám pětku, abych dostal 16. Pomůžu si odčítáním 16 minus 5 rovná se 11. Tak, tady. No, 9 a kolik chybí do 17? Vy jste to klidně mohli udělat na dopočítadle a nebo jste si vzpomněli, že si zase můžete pomoci příkladem, kdy odzadu budete odčítat. 17 minus 9, nevím, možná, že to někdo budete vědět, ale určitě je to 8. 9 plus 8 rovná se 17. Jedeme, jedeme dál. A tady mohl být problém. 11 minus které číslo dostanu pětku? Tady si odzadu nepomohu. Tady si tenhle ten příklad pomáhá od předu, že to také odečte. 11 minus 5 rovná se 6. Protože 11 minus 6 rovná se 5. Hm? Fajn, tak a teďka jdeme dál. Takže 9 plus kolik, 9 a kolik chybí do 16, pomáhám si 16 minus 9, rovná se 7, a tady si zase pomůžeme. 11 minus kolik, rovná se 7, 11 minus 7, rovná se 4, tak, výborně. A poslední. Tak, tady to bylo trošku těžší. Tady jste si nejdříve museli tohle vypočítat. Takže 11 minus 6 rovná se 5. A jak se z pětky dostanu na dvojku? 5 bez kolika? Na trojku, já už jsem říkal, výsledek 2. Tak, tady není ten dílčí výsledek 5, ale 13 bez kolika se dostanu na desítku bez tří. Další příklad, kolik je tady, ten začátek, 11 minus 7, 4. A kolik přidám do 9? Jasně, přidám. Máte tam pětku? Měla by být ta správná. Tak a tady, to je, kolik? 11. A kolik chybí do 19? 8. Tak, dáme si kontrolu. Dáme si kontrolu, výborně, a svítíme zeleně. Tak někde to mohlo být náročnější. Ty typologie příkladů jsou náročnější, ale kdo jste to dal, tak velký potlesk a nějaký smajlík jednička by tam určitě u tohohle cvičení měla být.